Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Kdo mě ještě neznáte, tak jsem Renáta Hofmanová. Mám ráda kočky, módu, kosmetiku. Od malička teda hodně špatně vidím, nosím kontaktní čočky. Ale ještě bych se vyjádřila minule k tomu videu, jak jsme byli na výletě. Minule jsem se k tomu moc nechtěla vyjadřovat a bylo to docela tragický, naštěstí s dobrým koncem. Při jedné paní se udělalo špatně, tak jsem jí musela zavolat záchranku. Naštěstí už je v pořádku, jo, takže to jsem jako teda velice ráda, že jsme se jí snažili nějak jako pomoct všichni. No a Tomíček tady běhá zase mě chce zhodit kameru, že jo, jako vždycky. Viď, Tome, pojď se ukázat. No, nechce. Zatím on přijde za chvilku a zhodí tu kameru, jo, takže to asi bude. Ale nechci, aby toto video bylo nějaký depresivní, dnešní video bude haul. Hol to bude z Fashion Areny, z Primarku, z Rossmanu, co jsem si koupila, něco, co jsem dostala k narozeninám, vám ukážu. Takže jsem měla z toho radost. No a můžeme teda začít teda tou Fashion Arenou, takže už tady to míče běhá. Takže měla jsem narozeniny, chtěla jsem si udělat radost a nemám pořádný nějaký kalhoty. Jako jak víte, tak já hodně nakupuju v secondhandech. Ale občas si chci i koupit něco kvalitnějšího, co třeba dlouho vydrží a tak. A žádný pořádný kalhoty nemám, takže vám ukážu kalhoty, které jsou Ralph Lauren, jo, stály asi 2500, ale vypadají velice kvalitně, velice hezky, já vám to takhle ukážu. Jo, takhle na kameru, takhle mají pásek, vzadu takhle kapsy. Jo, vepředu je ten pásek takhle na zapínání. Jo, docela jako tady je ta značka. Jo, takovýhle tmavě modrý, který si myslím, že se hodí skoro ke všemu. Pak vám ukážu, jak vypadají na mě ty kalhoty. Jo, ještě vám ukážu, co jsem si tomu vymyslela, že jak bude vypadat celý outfit. Jo, je tady knoflíček, takhle je to tady ještě na... Takhle je tady knoflíček, se to rozepne. A tady je to ještě takhle jako taková ta sponečka na zapínání. A opravdu strečový materiál. Jo, takže pružný, je to hrozně pohodlný, ty kalhoty jsou. Příjemný materiál. Takže si myslím, že to hodně využiju. A k těm kalhotům si vezmu tuto košili. Tu jsem teda kupovala loni. Je to madeirová košile. Je z Mohito, jo. Takhle jako hezká, já nevím, jestli to jde na tom videu úplně vidět. Jo, rukávy. Jo, dá se to, ty rukávy se dají i zapnout, tady takhle nahoře knoflíčkem. No a k té košili jsem vymyslela, že si uvážu takhle mašly. Jo, takhle tmavě modrá, což se bude hodit těm kalhotům, si myslím. No a pak loni jsem si koupila v Espritu ve Fashion Aréně taky takovýhle tmavě modrý kabátek. Takže to si vyzkouším k tomu, jak to bude. Ja, takže si těšte, jak to bude vypadat. Teď vám to ukážu. Takhle vypadají ty kalhoty. A ještě vám ukážu, jak k tomu vypadá ten kabátek. Takhle vypadá ten kabátek, je to takový, se mi zdá to hezký na podzim. Je to pohodlný, já nemám ráda, když někdy něco škrtí nebo tak, nebo je nějaký nepříjemný materiál. Takže tohle je hodně pohodlný outfit, myslím. Pak jsme byli s kamarádkou v Calcedonii ve Fashion Aréně a tam jsem si nakoupila nějaký punčocháče na zimu, protože ráda nosím v zimě i šaty a teplý punčochy. Já moc třeba nenosím riflem, mě to prostě vadí, že to je takový drsný materiál a jak jsem říkala, mě prostě vadí, když něcokoliv někde škrtí, takže... takže v Calcedonii jsem si koupila kašmírový punčucháče, tam ty punčucháče v té Calcedonii mají něco levnější než v normálním obchodě. Jo, takže tyto třeba kašmírový, ty jsou tmavě hnědý a stály 179 korun.
a jsou hodně opravdu příjemný. Materiál drží hezky, jo, já mám velikost L, jo, já mám trošku nadváhu, jo, takže nejsem úplně hubená, takže jsem si koupila tyto hnědý. Potom jsem si koupila tyto taky hnědý, jiný odstín, a ty stály taky 179 korun. Možná tam ty předtím byly to jako vínový, nevím úplně. Jo, mně přijde, jestli, jo, ty jsou vínový, ano, správně. Jo, řápně, dobře, jak je nevidím, tak to rozpoznám. A ještě jsem si koupila černý. Ty byly teda o trošku dražší, ty stály 290, 219 korun, jo. A taky jsou to ty kašmírový, jo. Jinak, kdybyste to kupovali normálně v Calcedonii v obchodě, tak je to mnohem dražší, ale v té Fashion Aréně mají všechno i levnější, mají různý akce. Třeba, když si koupíte 5 mužucháčů, tak máte ještě jedny zdarma. Mají prostě různý, jako je to super, tam ráda nakupuju. Takže tady to jsou ty kašmírový. Teďka jsem si tam pak koupila takový ponožky. Ty jsem si koupila, nebo podkolenky spíš. Takový třásně tady jsou, ale ty jsou na jakoukoliv velikost, jo. Můžou být na jakoukoliv, já to zkusím rozbalit, jo. Abyste to viděli, jak to vypadá. Jo, ty mám docela ráda, hodí se to i ke kozačkám. Jo, takhle to vypadá černý. Když si to natáhnu na ruku, tak jsou tady takový třásně koženkový. A taky tohle je docela příjemný materiál. Jo, není to žádnej nějaký kousavej nebo prostě nějaká umělotina. Vypadá to, že to je příjemný. No, já už jsem ji měla loni, jo, ale jelikož jsem s nima byla spokojená, tak jsem si koupila další. Takže ty mám tady ještě jedny a ještě jedny mám v šuplíku, takže takhle to mám. Pak jsem si koupila teda, to úplně není zase tak příjemný materiál, ale je to takový jako designový, takový jako jsou to ponožtičky nebo podkolenky. Je tady takový jako poutko a tadyhle je takhle taková třpitivá šňůrka, takže když to vlastně dáte třeba takhle vlastně na nohu, tak si to můžete různě třeba zavázat, jo, ozdobně, jo, což bude zase hezky vypadat, jo. Jo, sice to není přírodní materiál, ale jako vypadá to hezky zase, možná by se to dalo i přes ty punčochy dát třeba na zimu k nějakým hezkým botám. Takže takhle vypadají ty ponožky, takhle to tam měli zabalený, jo, tady už mě ta šňůrka se rozmotala a tadyhle je to takhle udělaný takhle. Tak, tohle taky není úplně příjemný materiál, ale možná někdy si je vezmu, ty ponožky. Jo, nebudu asi nosit nějak jako úplně často, ale mně se líbí i ta barva, jo. Taková zeleno-modrá, terkysová, jo, je to takový jako hezký. Tak, možná k něčemu taky zkombinuju. No a pak jsem si tam ještě koupila, měli ve slevě punčocháče za 69 korun, taky s řetízkama, jo, ty měli v akci. Jo, tady vidíte, 69 korun a takhle vypadají s řetízkama, jo. A je to velikost L, taky myslím, že já to mám ML nebo L velikost, jo. Takže takhle a mám je rozbalený, tak vám je ukážu vedle rozbalený, jo. Tak vám to ukážu. Tady je to v takový krabičce, tady je takový nabitíčko. Tak. A uvidíme, jak to bude vypadat, jo. Tady jsou ty punčochy. Tak a stále jenom 69 korun, což je skoro zadarmo. Já jsem si je koupila troje nakonec. Protože v zimě je využiju, to je jako, a taky je to příjemný materiál, jako opravdu. A taky je to velikost L, jo, opravdu příjemný materiál. A tady takhle ty řidízky, oni tam nejsou našitý, jo, ale ono si tam musíte přidělat. Tak to vám takhle tady ukážu. To je jakoby takový řetízek opravdu. Jo, a tadyhle je to takhle jako na řetízek klasický. Že se to takhle přicvakne na nohu,
Můžete si asi na jakoukoliv velikost, jo? Každý má jinou nohu, takže si to takhle dáte na ty punčochy a máte takovou hezkou. A já mám ráda všechno, co se třpítí, jo? Já jsem taková straka, jo? Možná by se to třeba dalo použít i na krk, jako jo? Jo, že jsem si koupila troje, tak mám hromadu řetízku a punčoch, takže to je super. Takže to je z té Calcedonie z Fashion Areny a půjdeme teda dál a ukážu vám zase, co jsme koupili ve Fashion Areně v Under Armour. Jsem nakupovala na sport. V Under Armour měli taky slevy a jelikož se snažím sportovat, když mě bolí ta noha, tak úplně to taky nejde, jak bych chtěla. Ale koupila jsem si něco na sport. Nejdřív jsem si, koupila jsem si tílko a kraťasy. To tílko jsem si nejdřív říkala, to na mě asi úplně nebude, protože nejsem žádný drobek a on je docela takový uplý a já vám ho ukážu. Jo, jste viděli? Takovýhle. Tady je to vepředu. Tady takhle je to vzadu. Je to krátký. Pak vám ukážu, jak to vypadá na mě, tak posoudíte sami. Jo, a potřebuji bych trošku zubnout, upravit si stravu, jíst pravidelně, protože mám ráda sladký, takže občas se přejím sladkým a taky to není úplně ideální. No. Tadyhle jsou takhle, ale budu se snažit tu stravu nějak upravit. No. Tak, tadyhle jsou kratěsy. Tak, tady ve spodu jsou takhle legíny. Jo. Takže jsou to takový kraťasolegíny dohromady. A nejsou dámský, jsou pánský. Já ty dámský moc nemusím, protože oni ty dámský kraťasy dělají hodně krátký. A já když pak třeba chodím běhat nebo jdu nějakou dlouhou túru, tak akorát to mám rozedřený nohy, protože mám citlivou kůži a taky mám trošku silnější nohy. Takže prostě ty dámský mě nevyhovují a většinou si půjdu pánský kraťasy, jo. Když tak mě dejte vy, jako ženský, vědět, jak jste s těma dámskýma kraťasama spokojený, jo, ale myslím si, že hubený asi jo, jo, ale třeba některý, který jsou trošku silnější, tak ty krátký kraťasy, jako, nevím, třeba někomu to vyhovuje, ale mě to prostě nevyhovuje. Takže já vám teď ukážu, jak ten outfit z toho Under Armour vypadá. Takhle vypadají ty kraťasy, mám k tomuto tílko. Jsou tady kapsy, ještě jsem neřekla vlastně, kolik to stálo. Under Armour je docela drahá značka a ty kraťasy jsem koupila za 500 korun a to tílko taky za 500 korun, což si myslím, že na tu značku je to dobrý a jako na sport to využiju, protože chodím na Alpining nebo na Fitbox. Takže podívejte se, jak vypadá outfit sportovní. Tak, teď půjdeme na značku Taco, tam měli taky slevy. A jelikož nemám moc podprsenek sportovních a tílek, tak jsem si tam taky něco nakoupila, tak vám to ukážu. Takže tuto zelenou, takovou zelenou-šedou podprsenku. Má široký ramínka, což je na sport jako super. Pro ženský, který mají větší prsa, tak si myslím, že ty ramínka jako široký jsou potřeba. Jo, správná podprsenka. A já vám ukážu, jak na mě vypadá. Tak, takhle vypadá ta podprsenka s těma kraťasama. Stály tam v tom takové i ty podprsenky 150 korun a měli tam nějakou akci, že když koupí se tři věci ve slevě, tak dostane člověk 30% slevu, tak jsem se to snažila využít zrovna tu akci. Takhle vypadá ta podprsenka. Tak, pak jsem si koupila klasiku, takovouhle černou. Taky široký ramínka, což je super. A ukážu vám, jak na mě vypadá. Tak, černá podprsenka. Tak, do třetice. Třetí podprsenka, taká zelená. Je vlastně stejná jako tyhle ty všechny, takže vlastně stejný i materiál, příjemný. A k tomu jsem si koupila ještě tílko, to mě docela jako zaujalo, protože je takový jako černý, ale o to nejde, jde o to, že to má vykrojený záda takhle. Jestli to vidíte dobře, jo. Tak
takhle vykrojený záda, tak vám ukážu, jak to vypadá s tou zelenou podprsenkou a k tomu tady to tílko. Tak, černý tílko, příjemný materiál, pod tím mám tu zelenou podprsenku a takhle vypadají ty záda, jak jsou zajímavě řešený, což mně přijde takový jako docela hezký, že to není takový obyčejný. A dál budeme pokračovat, co jsem koupila v Primarku. A jestli jsem byla spokojená, a tak se ještě těšte. Tak, v Primarku jsem si koupila tuto košilku. Je to docela příjemný materiál, můžete to mít pod nějakou košili nebo cokoliv. Třeba i na zimu, když vám bude zima. A já vám ukážu, jak to vypadá z dálky. Takhle vypadá ta košilka, k tomu mám sukni, kterou jsem dostala od kamarádek. Myslím, že ta sukně je značka Gate. Tak, dál jsem si v Primarku koupila kalhotky. Takový to černý. Doporučovala mě kamarádka, že jsou hrozně příjemný, ale možná, že jsou trošku jiný, než co měla ona, protože ona měla jinou barvu, tohle je jiná barva. Ale mě to prostě vadí, jo. Mě to škrtí, jo. A je to nějaký umělý materiál. Já bych pravdu řekla, tak si radši kupuju kalhotky bavlnu anebo bambusový, aby byly příjemný, takže tyhle ty asi nosit nebudu. No ale tak jako nevadí, že to vyzkoušel, že? No a pak dál jsem si v Primarku koupila umělý řasy. Já vám ukážu. Já jsem si je dneska nalepila, jo, jestli to trošku vidíte takhle. Jo, jsou docela fajn. Bylo jich tam takhle 5. A stály, jestli to někde najdu tady, to nevidím, ale nebyly drahý stály, já si myslím, že v okolo 120 korun, jo, a těch řas tam je jako dost a jsou docela jako příjemný, nějak jako nevaděj, akorát jediné, co prostě mě vadilo, že to lepidlo, co tam bylo k tomu, to vám ukážu, to lepidlo bylo takový, to je spíš takový vyschlý, jo, mně přijde, že není úplně ideální, jo. Takže řasy super, ale to lepidlo úplně ne. Ale jinak, jestli můžu doporučit lepidlo dobrý na řasy, tak to je tady to Duo. Poraběděla mě to i vizážistka, která mě učila líčit. Verča Krátká. Jo, taky můžete si u ní nechat udělat jako kurz osobního líčení, že se budete učit. Já, jelikož blbě vidím, tak se úplně ne. Jako je to pro mě docela náročný, ale díky ní a že mě poradila, takže tady tohleto lepidlo je dobrý na řasy a ještě který řasy jsou super nalepovací, tak jsou Ardell, mají je v DM drogerii, jo, ty jsou docela jako hodně kvalitní a nejsou drahý, stojí okolo stovky tyhle ty řasy. Takže to je z Primarku všechno a ještě vám ukážu, co jsem si koupila v Rossmannu. Měli tam akci na dekorativku, 1+1 zdarma, takže jsem si koupila, museli jste to vždycky teda jako by kupovat v té přibližné ceně, aby vám to započítali. Jo, takže jsem si koupila tento fixační spray NYX, je docela dobrý, jako příjemný. To je vlastně, abyste zafixovali make-up. Jo, a pak jsem si koupila tadyhle ten Sally Hansen lák růžový, ten mám teďka nalakovaný. Takhle ho mám nalakovaný a na to mám třpitky. Tyto třpitky, to je SI. Jo, a přesto, aby vám ten lak vydržel a hezky se lesknul, tak ještě tady mám tadyhle SI jako lesklý krycí lak, jo, vždycky je potřeba ty nechty jako prostě dát tam ten krycí, aby to vydrželo, aby ty nehty hezky vypadaly. Já mít dlouhý nehty nemůžu, jelikož masíruju, takže musím mít krátký. No. Pak jsem si ještě v Rossmannu v té akci 1+1 koupila tady ten lak od Dermacolu, červený. Ten je, přijde mi to hezká červená barva. A Revolution Balsam Narty, ten je taky hodně příjemný. Že mám furt vysušený rty, mám suchou pleť, dělá se mi akné, i když se starám o pleť, ale jestli je to stresem, nebo prostě nějak nevím. Takže takhle to vypadá. 1+1 zdarma, takže
Ještě vám ukážu, co jsem dostala k narozeninám od kamarádek, od Péti, od Gábeny, od Andreji, od manžela. Moc vám děkuju. Dostala jsem od Andreji takovouhle krásnou kabelku růžovou. Jako žena. Je z Itálie, takže vám tady můžu ukázat tu značku nějakou italskou. Krásně voní kabelka, takže příjemná. Tak, pak jsem dostala od Péti tuto kabelku. Ta je taková krásná, třpitivá. Je to značka Zara, jo. Tak moc děkuju, Péťo. Pak jsem od Gábiny dostala tento váleček na obličej, že když se třeba namažete krémem, tak aby se ten krém dobře vstřebal, tak to takhle jakoby zatlačíte, promasírujete obličej. Jo, je tady i takový malinký váleček, který je okolo očí takhle. Už taky mám nějaký vrásky pomalu. Už nejsem nejmladší. No, pak jsem dostala od Gábiny takovýhle metalický masky na obličej. Co to je za značku, nevím. Ale vypadají krásně, ještě jsem je neskoušela, takže vyzkouším. No a pak od manžela jsem dostala, já jsem chtěla holítko na obličej, jelikož nesnesu depilaci obličeje. Když mi někdo udělá depilaci obličeje, tak se okamžitě osypu, protože mám citlivou kůži hodně a tohleto holítko mě vyhovuje. Je to na USB kabel, takže tam napojíte kabel a krásně, krásně si s tím vlastně takhle to vypadá, jo, vevnitř takhle se to zmáčkne a takhle se s tím holí ty jemný chloupky, který úplně jako nechci, jo. Takže takhle to vypadá. Pak jsem od manžela dostala mobil, což moc děkuju, tak doufám, že i ty videa budou trošku lepší s novým mobilem než s tím starým. No a dostala jsem i nový pouzdro na mobil, to tady někde mám, to vám taky můžu ukázat. Jelikož mám ráda barvy, tak takovýhle krásný obal, ten je z Alzy. No a to je asi všechno, co jsem vám chtěla ukázat. Možná přijde ještě kamarádka, kamarádky a budeme něco vyrábět, jo? Nebo vám ukážou taky, co si koupili. Teď přišla moje kamarádka Gábina, tak vám taky něco ukáže. Že jo, Gáby? Jistě, já jsem přinesla paletku MAC, to jsem dostala od mých kamarádek. No. A to je moje oblíbená paletka, protože jsem zrská, takže používám vlastně... Ta se k tobě prostě hodí, že jo, tahle ta paletka. Ano. Takže klidně můžete, bylo to taky koupený ve Fashion Aréně, takže klidně si tam taky podívejte, určitě si tam najdete i pro sebe nějaký hezký MAC, tam mají klinik, všechno, takže... Prostě tohle jsou moje barvy. A přišla další kamarádka. Ahoj, já jsem Petra. Asi mě znáte z minulých videí. Chtěla jsem vám ukázat, co jsem si pořídila v poslední době. Byli jsme s Renčou v outletu Štěrboholy. Je tam obchod Swarovsky. Já jsem si chtěla koupit nějaké náušničky, tak jsem si koupila tyto žluté. Strašně se mi líbí. Je to krystal Swarovsky, vyrábí se v Rakousku a stále 800 korun z původních asi 3000. A pak jsem si tam teda koupila ještě jedny, oboje byly v takovémhle krásném balení a ty druhé vypadají takto. Je to symbol labutě vlastně, což je logo firmy Swarovsky. Vypadají elegantně a nadčasově, takže doporučuji zajít do Fashion Arény. Krásný. A ještě se musíme pochlubit, že jsme byli v Rakousku v horách na takový vyhlídce Swarovsky. Bylo to muzeum, bylo to tam hrozně hezký. Ano, taky ráda na to vzpomínám. Byl to minulý rok. Děkuji, že jste se podívali na dnešní video. Jestli se vám video líbilo, tak mi dejte like nebo odběr. Holky už odešly, já tady mám všude takovou krásnou podzimní výzdobu. Tato kytice je vlastně z Hanu Banu, už jste viděli v minulém videu. Mám tady i spoustu jiný výzdoby, takže tu máme takový krásný podzim a mějte se moc hezky. Ahoj!